Pane Kozle, před zápasem byste možná bod brali, ale přece jenom neberete to po tom průběhu spíš jako ztrátu? No tak k tomu, aby jsme mohli brát tři, tak musíme občas něco vyřešit i v té finální fázi a to bohužel nejenom dneska je asi zatím naší největší slabinou. No. Co tomu chybí podle vás? Protože tam bylo několik zajímavých šancí, Carlos de Azevedo tam měl možná vůbec tu největší. No tak to si myslím, ale že bylo provedený dobře, že tam byl včasný míč do správného prostoru, agresivní náběh, tak někdy to trefíte, někdy úplně ne. Ale byly tam i další dvě, tři situace, kdy si myslím, že nám chybí prostě to finále, ať už třeba lepší střela, nebo prostě lepší přihrávka, jako teď třeba v tom závěru. No. Z hlediska té defenzivní činnosti, jak klíčové, jak důležité bylo dostat ze hry Lukáše Juliše, který vyjímá jedné šance, v podstatě dnes neměl nic. No, tak není to o Lukášovi Julišovi, spíš si myslím, že bylo důležité dostat ze hry Božka Dočkala, aby vlastně nemohl ty hráče nahoře distribuovat těma kvalitníma přihrávkama, jako to umí a to si myslím, že se nám poměrně, já nevím, 70-75 minut dařilo, pak hned dvakrát vlastně jsme třeba vypadli tady z toho středu, z toho prostoru a on tam okamžitě dvě takové průnikovky dál a hned z toho byly dva nebezpečné breaky, takže, ale jako myslím si, že jsme se s tím docela jakoby popasovali dobře, no. Před zápasem se hodně řešilo, kdo nastoupí na Hrotu, jestli to bude třeba Tomáš Zajíc, nebo jestli tam posunete Romana Potrčného, nakonec to bylo Nemanja Kuzmanovič, co pro něj rozhodlo? No, tak jednak jsme chtěli trošku soupeře překvapit a jednak jsme tak nějak i cítili, že do tohohle zápasu on by se mohl hodit, protože zkušenosti má, je kvalitní třeba v tom podržení míče a myslím si, že to nebyla špatná volba. Vy jste poměrně dlouho čekali na první střídání, bylo to tak, že se vám líbilo, jak tým hrál a nechtěl jste to narušovat? Jo, já si myslím, že druhý poločas, hlavně ten úvod, že tam byla pasáž 15-20 minut, kdy jsme byli jednoznačně lepší a prostě chybí nám akorát to řešení kolem toho pokutového území, kdy Sparta taky bránila poměrně dobře, ale víceméně jsme tam vlastně ji do ničeho nepustili během tohohle úseku hry a nebyl důvod ke střídání. Děkuju vám za hodnocení. Není zač.